už vítajte! Připravujeme pro vás další challenge ze 3 částí a to vám vyjmenuje Sapča. Takže první část bude marshmallow a jinak se to jmenuje Chubby Bunny. bezvadná. Druhá část bude šumiva challenge, což bude. šumivé tablety. A třetí část bude, co je třetí část? Sprite a banán. To bude bezvadná kombinace. Uvidíme se na záchodě. Takže jdeme na všechno to. a jdeme na to. A první challenge je tady, což je Chubby Bunny. Pro některé, co neví, co to znamená, je to vlastně marshmallow, co si strkáš do pusinky a vlastně musíš si tam strčit co nejvíc a přitom říkat Chubby Bunny. Což asi bude všechno a můžeme začít. Tak. Vezmeme si marshmallow číslo 1. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Marshmallow číslo 2. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Marshmallow Chubby. číslo 3. Chubby. Chubby Bunny. Chubby Bunny. 4. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. 5. 6, ne? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Bych tím vyplakem? Jak se čtí? Ticho. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Au. Chubby Bunny. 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 Bude sladký. Tak, a o tom to je. Víš, co povíš? Tak, to je asi konec první části
naší challenge. Takže na viděnou! Čaute lidi! Čaute lidi! Máme další challenge. Šumivé tablety. S bonusem. Čuší chuť citron. No, tak teď můžeš povídat něco ty. Taková to nepila. No, tak no. Takže já vám to vysvětlím, jo. Stačí normálně zajít do Intešpáru, jo. Kontroluješ? Vzít tam tablety, jo. Mají 300 mg. Já jsem si namočila to asi do šuměnky. Fuj. Ale jo, nepočujete. Má 20 tablet. Jo. Je na vás, že si zvolíte citron, mandarinku, pomeranč, bez příchutě. Lepší je citron, dáváte u toho různé ksichty, štípe vás jazyk, nejde to vyplivnout, chápete, ne? No a ze začátku, no, tvoj, to je její, no. A to je moje, no. Ze začátku se dávají 2 tablety. No a postup je taky, že ty 2 tablety dáte do pusy a musíte mít zavřenou pusu. Nesmíte polikat. Postupně přidávat. Tak jdeme na to. Co? Už? Jistě. Já jsem chtěla přestat blesky. Všechno jsem vysvětlila. Tak tady máme... Ještě si dejme Tady máme 2 tabletky, vidíte? 2 tabletky. Jsou citronové. Máme pár jazyk. A Už těch předešlých. A jdeme na to. Tak 3, 2, 1. Musela se ji vyvězat. Taky máš tak odporně hnusnou chuť. Pojďte, no ty se plivala. 19 let a holka poplive se. No a potom to je. No prase. No jej. Proč tam ještě jakých tabletek? 4. 3. Takže...
Oh! Fuj! Taká steklina. Tak. Nemáte jazyk? Jo. A jaký? My to ještě nahráváme, aha. Já už se jdu na ně dívat. Světla jsou krásné, Bohu díky. Uklidni se. 12:30. Ideální stav na natáčení. Challenge. A Všetci mě spí. něco visí na tom. No. Všichni. No. A co dál? Hen pes, taky bulldog. Víš, na něho jsem ti ukazovala, víš, že ty tvářičky má takové... A já co si, že tam jde vidět my, jako? Ne, pak je na tebe hav a ty nic. Ty jsi řekla hav. Jo. Aha. Tak už to vypneme, no. A pak se rozloučit, fuj. Tak co na to šaháš? Počkej, já si na to šáhnu. Pojď sem. Čaute, lásky moje. Vítáme vás u naší třetí a poslední challenge v tomto díle, která se jmenuje Banán a Sprite. To bude všechno, takže bych řekla, že asi všichni víte, co to má udělat, nebo aspoň co to je. A kdyby ne, tak prostě musíme sníst 2 banány a zapít to Spritem. Tak. A mělo by to, Litrem. ano, a mělo by to udělat nějaké prostě, že se to má vrátit, nebo něco prostě, něco jak ta Milk Challenge, prostě, že se to má nějak. No, Buď to prostě, já vám to řeknu jednoduše, buď z vás vyjde pěna, nebo se poblijete, anebo to půjde konečníkem, to je jedno. ale je prostě to udělá možná nějakou reakci. Tak. Ano. Na někoho to působí, na někoho ne. Je to tak jdem na to. A je to studený. Musíš jako už teď. Že co? Že mám žízeň. To mám ještě před sebou půlku a celý. A jak to už nemusím? Fuj. To není víc bacilů. Tak to dej to. Ne. Když musím, tak musím. Ale nemusíš sníst z toho. No. Bude to nejlepší. Fuj, co? Stačí, to nic nemusí. To. Můžu se zeptat, jestli to už Ale mám to. jest. A ty mi řekneš, že jo. No. Možná mám v sobě.
oči. A já to mám pěkně tady v sáčku. Kouká. No tak jo, banány jsou dobré, že? No. Není problém. Jo, to je fajn, ne? Holko? Ještě nemá být čeho, už začínám být plná. Litr do sebe nedám. Musím. Nedá se svítit. Ty sklidní. Můžeme tak došlo s tím banán. No to však nejsi to rychle, co děláš? Můžeme to zapít spolu. No stejno, víš? Počkám, ne? Prosím tě, co nepopiješ zrovna, než to vypiješ. Au. Mám díru v zubu, chcete uvidět? Ne. Tam se mi usazuje ještě kousek banánu. Nevím, jestli se to bude počítat. To mi někdo trošku škrtím. Nebo neužívka. Už mám za sebou? No, poslední sopku si dají do sáčku. To je jako co? Vše v pohodě, že? No, přídejně to mám, budu kam. To by do klína. Víceméně ty tady dneska spíš, ne? Jsi to vydobila. No. Na zdravíčko. Musíte ještě počkat na trošku pomalá. A to je v pohodě. Někdo je pomalý, někdo rychlý, proto se třeba nezabluje, protože ty je pomalý. No a já, blbá blondýna, že? Se prostě zabluju, nevadí. Třeba ne? Třeba polezím sradnu. Tam bude Tak to na na zdraví. zdraví něco. Dělejte na to. Au. Ani nepodívej. Fakt? Ty to neslyšíš. Pose. Ticho. Možná neslyším mluviny. Počkej se, jako... Ty vole. To má být ještě ten půlku. Co? To má být půlku? Čeho? To se povryju. Já nevím. Víš, jako, že musíme to dopít. Akorát nám asi spadne ten mobil. To pak se stříháme. Dělej, já se pobriju ještě dřív, než to vypiju. Chci běžet. To teda nejdu. Se nemůžu ani pohnout. To jsem... Pardon. To jsem si chtěla jít ještě zapalit se skutálím. No? Skutálím s tím školou. A počkej na konci.
Ne, ještě ta půlka. Jsi velice vtipná. No, ale toto potom nespláchnem, když se tam zabluješ. Tam nerovím. To musím dát pryč. Toto postel. Dívej se na mě tak ještě. Tak co? Ty to ještě nemáš? Já nesnáším bublinky. No a vymyslíš tady tuto hovadinku. Dívej se na ní. Všecko. Moment. Jo? Počkej ještě. Museli jsme si dolít další spray. Takže jdeme. Tak jo, skoro. Jsem se mnou brknout, ale ještě ty rozhovor nemali, jo. Dej do vlasy dozadu. Budeš to tu. Budu blutat za půl hodiny třeba. No. Ne, to by mělo hned. Ne? Já uvidím blud, ty vole, tak asi začnu pít, ale se tě budu sama. Ty vole, jestli začneš pak blud, se tě budu smát. Tak si řekl to, ale strašně škoda líbá na toto. Já taky. Já jsem zájem, že jste furt smála. Nevím, jestli ti ta kamisa bude stačit. Má to litr aspoň? Jo. Nebudu blud. Já si taky. Já si to. Takže mě strašně bolí žaludek. A ty jsi se posrala s tím litrem. Ještě, že sám, ještě si doužíká. Nech to, prosím tě. Co Jestli budeš mít ty, tak se budu zaplavat já. Co vadí? Budu se smát s tebou. Budeš mě muset dohnat z kapesníky, protože mě to povalí z nosa. Já to vím, mě to pokaže, když bluju. Pracuji, ne? Nechbej se mnou. Žaludek, ne? Já už jsem napěta, tak na mě se předu. Nemůžu ani krknout. Jo. Já budu blud. Nevím, čekám, kdy to vyleze. Fuj. Dobře. Čekám, kdy to vyleze. Školo. To je jak smutný. Bože, to bolí. Mamoj. Napij to. Já se zablujovala. Jak šakal. Bože, to bolí. Já vůbec sněju. Jsi vypadal směšně, co? Ty vole. Čekaj, by se pohnul a mám to venku. Už? Ne, ale něco ze mě leze, pomalu, ale jistě, protože jsem to měla v krku. A co bývá nejhorší věc, to jsem kdy udělala. To je Au. Oh. to je ta nejhorší věc, kterou jsem si dělala.
A jedeme bombu. Ještě chvíli, ale... No, Můžeme jít někomu? jestli to nepůjde, tak půjdu i na sílu. Mě vždycky tož nebude to... Cítím tady. Já tu. Možná jsem to spolkla, to jsem tady. Je to vlastně, jsem si krkla, viděla jsi to, ne? Tak já jsem měla tady a pak mi to sjelo tu. Takže zase už nepobyl, jsme museli vypít další. To je jak sopka. Prostě. Až tak? Asi tak, pardon. Musíš se hýbat, aby se to zase promíchalo, aby tam byly ty bublinky. Bublinky šepta. Dělej, hýbej se. Ty normálně víš, jak mám křičím břichu a ty Mě teď bolí hýbej břicho, se. ale mám úplně velký žaludek. Teď se bojím si dát tady prašek na tu hlavu. Dívej se, jak to tam na mě pracuje. Ale to mluví za vše. Co si zaspíváme? Něco chytlavého, abych se... Je to smlí. A jo? Pracuji ještě chvilku, ty však zmrznu. Když jsi se ráno probudila oblutá, tak se ne. To je challenge. Když někomu šibe, tak šibe. Lidi, já vám to řeknu takhle. Prostě nic. Prostě to pracuje, ale nejde to ven. Takže